Na novinku, kterou jste tady všichni čekali, a to je, jak na sebe Ubisoft schodil atomovou bombu. Brž. Musíš konkrétně atomo F. Atomo F. Atom F. Ja. Prostě press F. Press tu res... atomovka. Press F tu <laughs> Protože tady tímto poměrně jako docela solidně podělali. To, co se stalo, je, že uh, Ubisoft v podstatě oznámil a ukázal novou sběratelskou figurku pro Assassin's Creed Shadows. Juhu! to není, jaká je nádherná. To to je... Ale přijde, ona vypadá. To zký. je popka, je to dobrá popka. Vypadá to kvalitně. Ten Jasuke, ten jasuke vypadá trošku uh, divně. A to neříkám, protože je černý, to říkám, protože má opravdu takový zlo, jako divný. Já nevím, ty, ty oči? Č čekal bych ho trošku. Je... byl ještě byl Bates temnějšího, víc jako zahalenýho, že by tam měl víc stínu a podobně? No jasně, asasinštějšího prostě. Protože ta, ta asasinka jako vypadá dobře. A, jako, a on má vlastně i na poměry figurek jako dost velkou jako tu hlavu, až jako bizárně velkou. A hlavně to fakt detailní, jako upřímně ta figurka vypadá dobře. Ta hmm. helma vypadá detailně, to brnění, ty, ta, ta asasinka a samozřejmě nejvíc detailně vypadá ta Tory a to je právě jako taková věc, možná ještě bez určitých spoilerů, bych vás zkusil vyzvat v chatu, jestli náhodou někoho vlastně jako napadne, co je na téhle popfigurce jako špatně, co dokázala trignout právě nějakých jako pár lidí a co se dá brát za... Já za... Myslím, že aktuálně se to dá brát jako víc než jenom pár lidí. <laughs> myslím si, že teď už je to, teď už je to jako... Teď to triglo možná jako trochu víc, no. <laughs> tak co, je tady někdo, koho koho to napadne? Přemýšlím, jakou tady máme pro, prodlevu, jestli čekat na to, až až počkáme, napíšete. Ještě ještě tomu chvilku dáme. Ale, ale za gotův nápad je třeba Jaskem. Ten by dokázal jako naštvat spoustu, <laughs> spoustu lidí. On už naštval spoustu lidí. Bohužel to není správná odpověď, správnou odpověď má Jaroslav. Já bych ho rád vyvolal, akorát se mi zastavil čet. V pořádku, vyvolat ho myslím, jako dokážu. Dokonce nejenom Jaroslav, ale ještě i Storm Angel. Jaroslav nasměroval právě na Tory Bránu, ale Storm Angels je to inspirace Tory zničené atomovkou. A to je právě jako tady ta docela dobrá, dobrá sranda. Jak píše vlastně jako Winring ještě k tomu. Uh, vím, ale je kolem toho zbytečné a uh, halo. Uh, to jako nikdy, nikdy v historii nebyla rozbitá jiná brána. No, v podstatě jako ne. Oni no. mají je jako jednak docela solidní jako životaschopnost, dokonce jedna jako známá, myslím, že přežila i právě jako uh, výbuch v Hirošimě nebo v Nagasaki. Nejsem si jako jistý, která, která to no, tam no. jako jediný objekt jako přestála. A ono obecně tady brány jsou brané spíš hodně takovým tím jako tím svatějším způsobem, že uh -huh. mají takový tou takovou tu náboženskou konotaci. No, jasně. Je. A právě v podstatě na území Japonska se nachází de facto jedna jediná tory brána, která je takhle napůl zničená a ta je zničená kvůli kvůli Nagasaki. Kvůli tomu, že amici schodili atomovku na, na Nagasaki. Mm -hmm. Takže když potom jako vydáš uh, figurku, kde je v podstatě tady ten, tady ten vizuál tak si to nic dobrý, už jenom z toho důvodu, že zrovna tady ta, tady ta brána je v mnoha letech vlastně docela slavná. No jasně. No. Aktuálně. Mm -hmm. Takže pokud se řekne jedno noha tory brána, což se jí tak jako předměvá, že to je one leg tory, tak... Je myšlená právě tato. Tak no. se myslí právě tady ta. <laughs> ono, samozřejmě, jak, jak se vlastně jako zmiňoval, nebo jak říkal Vidring, tak ono je to v něčem asi jako Dělá se z toho částečně jako trošku asi zvětší jako halo, než je potřeba. Akorát Určitě, tý ono, sadě... když, když vrátíme, že jo, ten, ten tweet, který, který jsme tady měli, ta, přišel s tím tady ten uživatel, který je to teda přeložený přes Google, tak omluvte, že neumíme japonsky, <laughs> ale v podstatě už ty jeho jako první slova, že from Ubisoft, a famous Japanese hate and criminal company, jakože je vidět, že už na ně má jako našlápnout, že fakt Ubisoft nenávidí, <laughs> tak ano, je to možná trošku jako, hej, je to You know, jako... Není to takový problém, jak to asi z toho jako tady ten týpek dělá. No na lesky. druhou stranu chápu, že když máš prostě japonskou slavnou věc mm -hmm. a Ubisoft z toho dělá, hele, koukejte, jak máme prostě zničenou tady bránu. Ja, jo, vy máte taky zničenou tady bránu. Aha, ono je to potom, jak na vás padla atomovka. No, tak to nás nezní chápu, že pro ty Japonce to může působit trošku jako... A ono v rámci vlastně jako celý tý, tý jako určitý kontroverze, ať jako ohledně toho jaského, ať ohledně jako nějaký jako stylizace, tak tam uh, se už prostě jako chvilku táhne jistá forma, jistá jako pachuť částečného jako disrespektu k té japonské kultuře právě ze strany Ubisoftu. A v tomhle z tom ohledu je, je to prostě taková v něčem jako trošku taková ta určitá jako kapka navíc. Jo, ale prostě, je, jo. je, Víš co, je, to, je to, přesně takový ten styl, jako mm. kdo chce psa být, si jako ho najde, že jo. Mm. Tím neříkám, že Ubisoft je v tom nevině, to určitě ne. Myslím si, že něco takového je, je asi jako mělo, Ovzáš už teď v momentě, kdy na tom Japonsku nejsou úplně oblíbený, mm. je asi mělo napadnout se víc zamyslet nad tím, jestli náhodou to nemůže být problematický, jakýmkoliv způsobem, fakt nesměly udělat chybu a v podstatě přijdou udělat chybu. A to bylo vlastně přímo před že, Tokyo Games show. A teď, teď bude začínat Tokyo Game Show, kde v podstatě měli mít svůj stánek, kde měli tu hru ukazovat a jak se ukázalo, tak ji zrušili. Ona hra měla být venku právě v listopadu a kdy vlastně třeba předchozí Assassin's Creed, který followovali jako toto to vydávací schéma, tak většinou někdy koncem prázdní nebo takhle k září bývaly nějaký preview eventy, kdy byla možnost si třeba hru zahrát. Já jsem takhle vzdáleně hrál Valhalu a možná, možná dokonce i Odyssey dopředu a minimálně třeba Phoenix Rising takovým tím vzdáleným previewčkem a mohli jsme si jako vyzkoušet nějakou část hry si odehrát. A když to tady vlastně se to schylovalo k tomu, a byl ten velký plán odhalit to a dát lidem možnost si to konečně zahrát, bohužel ne na Gamescomu, ale přímo na tom Tokyo Games Show, a kdy se z ní de facto teda jako... Oni rozhodli jako kompletně stáhnout to. Ale jako úplně, protože hmm. ta, ta jejich show měla být rozdělená na dvě části. Mělo to být rozdělený pro veřejnou část mm. a pro novináře. Jo. A ani ty novináři se to nezahrajou. Mm. Jakože se stáhly úplně, jakože šli úplně pryč. Okay. Což teď dneska, mm. jak jsme se dozvěděli při začátku showtimeu, s největší pravděpodobností je z toho důvodu, že z listopadu to odkládají na únor, mm. čtyři Dnesky. měsíce. Teoreticky si říkám, že furt to tam mohli jako ukázat. Jako? Říkám si, že jako preview mít čtyři týdny, teda čtyři měsíce před vydáním, mně to připadá dokonce jako lepší varianta. Já upřímně u Ubisoftu, i když jsem moc rád za to, že nám dávají ty hry na zahrání, tak uh, mě, mě se to vždycky strašně štve dělat preview měsíc před vydáním. Jo, ne, to, je, to, to, to měsíční, je trošku takový divný. Tam, jako když ta hra je prakticky celá hotová a my jim děláme coverage a jedno jako video. A tak. V podstatě jako proto, aby jsme pak stejně z jako, hry odehráli znova. víš, co jako tak jediný důvod, proč to dělají, je, že pro ně je to prostě reklama zdarma. No jasně. Mají, mají prostě několik jako Prostě to, jako z marketingového hlediska to dává smysl. Sám bych akorát přemýšlel na tom, jestli tenhle rozhodnutí je čistě uh, kvůli tomu určitýmu jako backlashu, -e, kvůli tomu tomhle jako problému s tou figurkou. Nutno vlastně podotknout, že v rámci těch sběratelských edic tak oni dokonce začali teď vracet s tím peníze a budou spouštět předobjednávky znovu a lépe. uvidíme, Ale v jakém jsem, Nejsem si moc jistý, jak, jak do toho ty ty sošky jako nebo ta soška jako mluví. Hmm. Nemyslím si, že to je ten důvod proč. No, ale v tom případě jako co, co, to je? Znamená to, že hraje jako v nějakým problematickém technickém stavu, že, že to odkládají. Ale myslím si, že tam spíš budou měnit prostě asi nějakou relativně základní věc, kterou prostě nechtějí, aby lidi viděli v té aktuální podobě. Jasně, podle ale jako... tři měsíce není dostatek času podle mě na dělání zásadních změn. Myslím, že to být zásadní změna, může to být prostě. já nevím. Můžu trochu upravit menu. To stihnou víc než to. <laughs> ne, tak víš, co, můžou, se dá, ale můžou, tři, můžou teď třeba jako prýt celý ten svět a fakt se jako podívat na každý ten moment a říct si náhodou tam jako opravdu není něco, hmm. s čím by se ještě, ještě víc jako Podle jako do Japonců. No. Hmm. Jako teď, teď už nesmí udělat chybu. Teď, pokud udělá ještě jednu chybu, tak si myslím, že mají fakt zaděláno na extrémní Jako Takže myslíme, že toto to spoždění je vlastně možná kvůli tomu, aby se jako ujistili a udělali si právě větší kvality analysis a větší jako kontrolu kvality před tím, než Hle, budou se hrou ven. Já bych řekl, že ve finále, jo, protože. jako Jak říkáš, tu hru, tu hru pravděpodobně nebudou nějakým způsobem výrazně měnit? Hmm. Co ale můžou změnit je prostě, jak, jak moc kulturně appropriate to bude pro, pro to japonské publikum. To za, ty tři, to za ty tři měsíce jsou ještě schopný nějakým způsobem vyladit, nebo Koukám. na to nějak kouknout prostě. Simona ještě píše, to je hezký, odloží hru a neřeknou proč. Je pravda, my jsme vyloženě tu odkladovou zprávu jsme si do prezentace nedali. Já si ji tady můžu zkusit jako a otevřít tak ono zda, na, na Oni ti určitě neřeknou proč. Já si myslím, že tam bude... Bude to prostě nějaký marketingový PR kec, jako mm, rozhodli jsme se tomu ještě věnovat prostě pár měsíců, aby jsme udělali tu nejlepší hru, která je v našich silách. A omluváme se, víme, že to je strašně velké zklamání, ale věřte nám, až to vyjde, tak to bude prostě úplně nejlepší, co jste kdy hráli. Děkujeme za podporu, ahoj. Více mě jste jako odhodl správně, no. no. Uvědomujeme no. si, že potřebujeme víc času na to, aby jsme jako a... a refinovali experience. Refine, co znamená refine? Jako, potunili nějak? No, no dejme tomu. A dostali. A víc se zaměřili jako na ty naše hlavní věci. No. Hm. Posouvá se to na 14. únor a předobjednávky uh, budou, budou teda spuštěny uh, vlastně znova. Jedna zajímavá věc, kterou mě Ubisoft docela potěšil, která přitom tomhle tom padla, je, že chtějí vlastně ustoupit od uh, klasické podoby svých uh, season passů. A, a tedy to, jak si vlastně už na začátku kupuješ hru v nějakým jako dražším kabátku uh, s tím, že si předobjednáváš vlastně jako DLCčka, který teprve můžou přijít a uvidíš, jaký budou. Jako takhle. Já, jsem, já si myslím, že Ubisoft se teď by měl takhle určitě by se měl a já doufám, že se to taky stane. Věřím. Mm. Do jisté míry věřím, že aspoň trošku se tomu stane, jak teď říkáš s tím season a podobně, mm. že trošku se změní. Trošku změní ten jejich přístup, debilní přístup, který mm. měli doteď. Těžko říct, do jaký míry, těžko říct, na jak dlouho, jestli vůbec. Ale nejvíc frustrující mi přijde, že to nejen přichází až teď, mm. Ne úplně jak, jako s křížkem po funusa, ale když už fakt jako jsou jednou nohou v hrobě de facto. No, no, no. A druhá věc mě jako frustruje, že prostě, kdyby neměl. Já to, řek, já to řeknu na plnou hubu. Kdy, kdyby neměli hlavu v prdeli, hmm. tak si to uvědomí už tak jako sedm let zpátky minimálně. Hmm. no, jasně. A mohli, mohli tomu všechno jako zabránit a Ono oh, jim akorát do té doby pořád jako fungovalo to kouzlo, že každý nový Assassin's Creed jako vydělal víc než ten předcházející. Nemám tam ty čísla jako úplně, úplně přesný, vím, že minimálně od té nové trilogie, vlastně od, od, Origins, myslím, že to takhle fungovalo, kdy myslím, to, že jo, no. valhala vlastně i přes jako jistý tyhle jako problémy a přes problematický jako hlavní scénář a, a, přes jako mnohý tyhle jako různý pásy, tak vlastně stejně přinesla jako softu na zpátek jako největší revenu, který v sérii zatím bylo. A teď se teda možná dostáváme k tomu, že přemýšlím, ne, ne, nejsem si úplně jako jistý tím, že Miráš se zaplatil na uh, natolik. A jako zaplatil zašitě, trenu... se určitě, ale asi pravděpodobně neviděl žádný jako major prachy. A, to, je, jestli... vlastně ve finále opravdu zase ten největší problém, že prostě Ubisoft hmm. tak slyší na peníze, hmm. což většina společností, to si budeme, ale Ubisoft to je takový jako fakt že jako do očí prostě já nevím, jako... jako... možná se teď fakt jako začali už bát toho, že by hráči dokázali zahlasovat svými peněženkama. A... No, ale je to, je, tak je to úplně jednoduchý. Pokud jim nevíde Shadows, hmm. Ubisoft jako známe skončí. Myslíš? Absolutně. Jako je pravda, že... jejich akcie jsou aktuálně na absolutním jako minimum. To je... Hmm. foukají jim prostě na, na krk akcionáři. Mají, mají strašně jako vystresovaný, dokonce jako se mluví o tom, že prostě, že jo. A koukám, dnes akcie padly o 5%. Nečekaně, jsou na 11 eurech. Před půl rokem byly na 80. Padlo to z 80 na, na, to, na 11. Na 80 byly, jo. Myslím, někde. Nebo dobře, ne. před půl rokem ne. Ne, koukám, že píkovali v roce 2021, což je právě tím vydání Valhalla, jestli se nepletu. 21, jo. Valhalla je loni, mm -mm. A nebo to bylo v tom mezi roku mezi Valholou a Odyssey? Je to možný. Ale datum vydání Valhalla je 2020. 20? To jsou čtyři roky. To je tak stará hra. Když on to dává smysl, když vlastně tam měli ten miráž, jasně. Hmm. Jo, jo. Jo, ok, ok. No, takže kolem, kolem toho. Takže vážně, jako tam, tam, bych řekl, že to začalo letět jako by k těm k 80 no. dolarům. A teď teda hodnota společnosti se propadla. Na 11,5. No. Na 11,5, ok. Hlavíš co? Akcionáři jsou naštvaný, hráči hmm. jsou naštvaný, Všichni v podstatě jako do, do jednoho de facto volají potom, aby aspoň jako Gilmo odešel, mm. nebo se stoupil, nebo prostě cokoliv, ať to nechá někomu mladšímu. Mm. Jen, jenže vzhledem k tomu, že Ubisoft je jako rodinná firma a rodinný biznis, tak to asi jako úplně nedopadne, nebo já nevím. Já vím, že jako oni rodina jsou, ale jakmile je to veřejně obchodovatelná společnost, tak si myslím, že oni ho akcionáři jako možná můžou vytřískat. Je otázka, je asi můžou, jestli ale... náhodou jako rodina nemá pořád majoritní podíl. Je to dost možný. Pávě, je to pravděpodobně je to dost možný, nejsem, no. Nicméně, tak jsou to hlavně dva bráchové, tak se to asi rozdělili, takže... Ale... Víš se jako Ubisoft je teď dost... Ale koukám, Gilemoti mají 14% jenom. No, jenom. Tak no, no, jako, vem, si, vem, si, kolik těch akcionářů a ak, akciových společností jako mají, ty ale 14... V podstatě pak je nejvíc má víc. ten cent a ten má o 5% procent to, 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 to no. To, to by museli skoupit po fakt jako... Pak už to jsou investiční společnosti, Ale jak říkám, pokud, pokud jim jako Shadows nevíde, pokud prostě... Shadows bude dal, další prostě černá tečka na seznam, tak si myslím, že budou velký změny. No je fakt, že jako už, už i avatarek zmiňuje Simona, no. a byl, byl že problematický, a, takže teď si myslím, že jediný, co může Ubisoft zachránit, je ho mamují. Co kdyby jenom Avatar, děti, je to Star Wars bylo jako docela no, vlastně hod, no, hodně, hodně, jako Je fakt, přijetlý. že to nám teď v podstatě odstartovalo, jako tenhle, ten, ten tenhle drobný pát. No drobný. <laughs> a to ještě nezmiňujeme takové úžasné hry jako Skull Bones, no. na který už všichni zapomněli. Je, oni mají fakt jako průšvihu. teď docela jako dost no, za oni to, to, úplně jako, jako kolem, kolem, nich se teď fakt jako točí jenom samý problémy. Mm -hmm. Teď si vím, že i nedávno jsme řešili, že jo, a uh, tu, tu kontroverzi zde jo. No, jasně. Jak, to odstraňují z knihoven. Mm -hmm. Já přemýšlím, jestli Ubisoft má vlastně jako teďko nějaký želízka v ohni, kromě, kromě toho Assassin's Creed. Ale jako takhle, co se dívám teď na jejich chystané hry a podobně. No, jedno potenciální malinký želízko v ohni, i když to bohužel nebude, i přesto, že bych chtěl, i kvůli tobě, mm -hmm. Bohužel to nebude úplně extrémně velká hra, jsou ty nový Heroesy. No jasně, tady to, to tohle co to jako mainstream podle mě jako nezasáhne, takže by to vytáhlo jako Ubisoft na... To, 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 nikdy to nemůže být tak populární, prostě jako Assassin's Creed, jako v době své největší slávy. No? Ono takhle, nic populárního jako Assassin's Creed mít nebudou. Assassin's hmm. Creed je prostě jejich dojná kráva a vždycky bude. Nicméně z dalších věcí tam mají třeba nový Ano, hmm. To by mohlo být docela úspěšný, protože ten předchozí díl byl A to bylo vypadalo bylo i docela hezky. Mají tam ten mobilní Assassin's Creed, ten si myslím, že v rámci možností asi může být docela OK a výdělečný. Jim... Myslím si, že Číňani asi nemají takový problémy jako Japonci. Může to být jejich Diablo Immortals, který je. Může to být jejich do... no. přesně tak. Mají tam mobilní uh, The Division, což hmm. vidíme. Mobilní Rainbow Six, hmm. respektive Rainbow Six Siege v podstatě, to by mohlo být dobrý. Je tam ten remake toho prince, těch písků času. Ale ten je až rok 26. A to bude asi jako jednorázový příjem. To, to, může být jako vyloženě ten formát jako toho, jak, je, jak vydělává jako Sony na svých remásterech. Zremastrovat jako trilogii písků času si myslím, že by vlastně jako mohli. Tím, si můžou trochu pomoct. Nezremastrovat. Remake. No, tak zremakovat. No. Že tam uvidíme, ale jak říkám, je to až rok 26. Zatím, jestli to ještě žej dál, hmm. že to mělo víc tuším čtyři roky zpátky. A pak je jako Beyond Good and Evil, který mu nikdo nevěří, jestli vůbec existuje. Pak je tam Beyond Good and Evil, který je taky velký otazník. Velký otazník je u nového The Division, u dalších Assassin's Creed, hmm. u remakeu Splinter Cell. Vlastně přemýšlím, má ještě furt v plánu ten Assassin's Creed Nexus, nebo co to měl být ten multiplayerový projekt? O něm už jsem dlouho neslyšel, ale vím, že předtím se tím jako chvástali, že, že, to měl být nějaký ten multiplayerový hub, nebo onlineový jako hub, do který by se dával jako content nějak. A teď jsem si, si mě úplně se ta, ta VR verze. Ale vím, co myslíš. Uh, jako asi jo. Ten, jako multiplayerový myslím, že má být ten Invictus. Mhm. A pak okay. je tam ten, ten Hexe, takový ten... Uh, to je ten čarodějný ten, ten nějaký. Čarodějnický hmm který má nějaký pr projekt U, což nevím, co je. A na Wikipedii teda nyní ještě zalistovaný, a že Gilmo potvrdil asi pár měsíců zpátky, že chystají nějaký remake Assassinů. Mm. Pravděpodobně prvního dílu a Black Flag, o kterém mm. tady už je docela profláklý. Ale zase všechno, všechno jsou to Assassin's Creed a jakým způsobem budou úspěšný, těžko říct. Zvlášť teď do budoucna. Já, mě by docela zajímalo, jak moc to Shadows a celá ta problematika Shadows aktuálně ovlivní tu, ten image té značky do budoucna. To mě mm. docela zajímá. Na to, jsem, na to jsem docela zvědavý, jako, jakým způsobem teď bude hleděný, až třeba za, za, rok budou, nebo za dva roky budou oznamovat, je, ne, možná ten Hexe, myslím, že je další, mm. jak na to lidi budou pohlížet po, po všech tady těch problémech. Myslíš, jestli je nakonec Japonci pochválí za respekt jako ke kultuře? Ne, a... ne, ne, ale jestli, jestli lidi prostě už nebudou jenom, neříkám přesycený, přesycený asi ne, pořád se to bude prodávat jako rohlíky spíš hmm. prostě ve stylu, ale víte co, jako posrali jste to tady s tím jako fakt důležitým dílem, protože když se Japonsko chtěli všichni jako hmm. Assassina už jako vodné paměti. To ještě předtím jako než of Tsushima bylo cool. Já si pamatuju, že vo Japonsku se lidi prosili už za prostě třeba trojky. Hmm. Jo. To, to, to bylo prostě jedno z takových těch, jako hej, udějte Japonsku, udějte Japonsku, udějte Japonsku. Hmm. Teď to prostě přijde a úplně to poserou. No, vlastně. aspoň v rámci možností. Hmm. Ale nejhorší je. Já si myslím, že Shenoz bude dobrá hra. Já je. věřím tomu, že Shenoz bude dobrá a věřím tomu, že to bude vypadat dobře. Věřím tomu, že ten příběh bude při nejhorším OK, hmm. že mě nebude urážet nějakým způsobem. No, Japonce možná víc, ale mě, tolik to likne. Hmm. A to říct, já nevím, prostě chápu, že to kulturně není úplně asi košer říct, ale jako mě se to dotýkat nebude. Mně je upřímně taky je jako jedno, jestli A z... se smí nebo nesmí do, dotýkat to brány, já na ní jako polezu rád. A, mě, věřím tomu, starou. že i hratelnostně to bude dobrý. Hmm. Já věřím tomu, že ten styl, který představovali, bude lepší, věřím tomu, že ten souboj systém který mě tolik jako nebaví, tak bude prostě aspoň jako to, je, to je... funkční. Pořád tam musíme říct, že jako ta kombinace vlastně jejich jako akrobacie a toho know-how, jak dělat jako zábavný a aspoň, a souboj a... a aspoň, když jsem slyšel, že to má být větší než Miráž, ale menší než Valhalla, hmm. tak já jsem spokojený. Není... Klidně, klidně další miráž by jsem si jako zahrál. Jo, tohle mi nevadí ale... taky. Já, já, se, jako jenom bych se bál, kdybych viděl jako mapu rozdělenou jako do 12 regionů, které budou postupně jako dobývat. To... Ale víš jako všichni, všichni si tady můžou potom jako dělat srandu z toho, že nevím, zase prostě další 8 z 10, mm. ale ono jako ve finále ty hry nejsou špatný. Jo, tak oni artově třeba jako tou grafikou světem, naplněností světa, ona je málo která firma, která vůbec dokáže dělat jako takhle hezký a nějakým způsobem jako zaplněný open world. Jo. To jako a mají oni a technicky jako to mají možná u Horizonu. Uh, a ten horizon to třeba podle mě nedělá na takový úrovni no. Jo, ne, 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 určitě ne. A Arackes třeba píše. Mm -hmm. <coughs> Viděli jste stealth, co měli v Outlaw's a věříte, že Shadows bude mít něco jinak? Ano, věříme že <laughs> věříme, že bude mít něco jinak, protože to dělají dvě úplně jiný studia. Mm -hmm. Je to sice Ubisoft, to je pravda, ale jedno je Massive Entertainment, který v podstatě měli akorát zkušenost z... nebo největší zkušenost z, uh, z The Division, což byla v podstatě jako MMO cover shooter, to bylo prostě glorifikovaný jo, vlastně. online Gears of War. Mm -hmm. Versus lidi, kteří nám jako už ukázali, že ten stealth zvládají. Mm -hmm. to Origins, v Odyssey, Valhalla jsem nehrál, takže nevím, jak ve mm -hmm. v Mirage byl taky docela fajn. Já věřím tomu, že ten stealth zvládnou. Jo, to jsem si myslel. Nemám jako pochyby, že to bude dobré. Asi to nebude nejlepší stealth vše dob, ale věřím tomu, že to zvládnou.